Milane, prosím tě, jak to bylo s tím rock and rollem, prosím tě? Rock and roll v Česku začal v 59. asi, rozumíš mi? Já jsem se narodil. Já mám kamarádku, která dostala rock za to, že tancovala rock and roll, dostala to, co se jmenovalo Holandsko, tak dostala rock na tvrdo. Rock na tvrdo, tenkrát to bylo, ty si mohl dostat až 5 let, za, když si vlastnil desku Elvise. A jak? A my jsme chodili jako tajně, protože rock and roll se nesměl hrát, tak byla schůze mládeže komunistická, to byla ČSM, se to jmenovalo. A tam bylo po schůzi tanec a muzika. No a my, kteří jsme to znali, tak to bylo rock and roll. Tak to zašlo. Tak zašel rock and roll v Československu. Velice tvrdě. Olympik byl daleko, daleko později. Olympik byl... před Olympikem byla skupina, co se jmenovalo Sputnici. A to byla skupina, která hrála česky, podobná, jako bylo Už jsme doma. Oni měli ten podobný styl. A ovšem to byl rock and roll, no to je punk. Ale česky, dobrý texty, a tohle to, víš, tak začal rock and roll, jo. To se píče rok 59. Jo. Potom přijel Ginsberg do Prahy, jo. Alan Ginsberg, Bídnici. A já ho viděl i tady, i v Česku. On šel na židovskou obec a oni ho tam donutili, židi, na židovskou obec. A udělali pro něj obloženou mísu, chlebíčky, ne? A on to jenom slízal, on vůbec ani neviděl. Jak se to jí? On chodil do Vinárny, co se jmenuje Viola. Tam chodili homosexuálové. A moje kamarádka... Vy si rádi tam na Národní. Jo, to byli homosexuálové a literáti. A tam to vlastně všechno začalo s Alanem Ginsbergem. Pak přišel Majáles, rok 67, že jo? A Ginsberg se stal králem Majálesu, oni ho zvolili. Že jo? Jelikož ale on šukal ministra zahraničních věcí, jako syna, pana Berana, ta jeho syna, tak ho vyhostili, vzali mu ten zápisník, co on psal si v Česku, a vyhostili ho z Československa na Kubu. Miláš, to je výborný výpravič, pamětník. A těším se na zítra na rozhovor, který budeme dělat na kameru. To bylo zajímavý.